Dobře, kapela zatím bude hrát, což je výhoda, pokud jí půjde prout, ale. Tak dáme. Já myslím, že už se to nerozsvítí nikdy dokonce. Tak, to se prostě nerozsvítí a nás to nemusí znervozovat. Koukal jsem Facebook, to je skoro mrtvý u vás, jo? Je to úplně mrtvý. To je úplně mrtvý. Proč? Jako? Nevím, proto. No. Je to jako... jsem to zažil jakoby jednou, kdyby to... A o tom se vlastně nechci moc jako šířit, kdy potřeboval někdo pomoct, jo, a opravdu pomoct. A my jsme využili ten Facebook na to, aby se šířila ta pomoc, aby se to dozvědělo hodně lidí, ale vlastně mě úplně, já tam někdy jako jsem a zajímá mě, co dělají nějaký jako přátelé, to jako co se děje jako ve světě, jo, ale že bych já se měl pocit jako sdílet s někým, co zrovna dělám, to jsem nikdy neměl a myslím, že to ani mít jako nebudu, takže a jestli o tom je ten Facebook, jak mám pocit, aspoň pro mě, jo, tak proto vlastně ho nepoužívám, ten celý. No,
Vaše volba. No. Jak myslíte? No. Nějak to dojde, že le, tady jdeme už po desátý. Ne? Tam to nemáte? Ne, tam to nemám. Tam je ta vazba prostě jasná. Samozřejmě máme to, jako mám to, že bydlíme v Praze a bydlíme taky na venkově. A že tak jako střídáme ty místa a jsem tomu třeba k těm našim profesím, tak se vídáme, jak se vídáme. Není to úplně standardní, dejme tomu potkávání se po práci a díky taky týmí profesi, díky Andrejně profesi, která je fakt pohyblivá, tak je to furt tak jako život s diářem, říkáme tomu život s diářem. Prosím vás, když říkáte na tom venkově, vy jste takový ten typ, co rád štípe dříví? No. Jo? No. Jsem si to myslel, no. Tam jsem fakt rád a pak se to dříví jako pálím, ty ohně jsou pro mě. No tak budeš vina, když si ho naštípete ještě. Jakože myslím třeba, tak jakože potřebujeme to do krbu, ale že u toho ohně venku jako sedět, to právě už jsem zajásal, že teď jaro vystrčilo růžky a teď zase zima. A... Ne, to já taky zajásal, ne, ale vy jste vyloženě takovej ten hodně přírodní, ne? Já nevím, co je hodně přírodní. No, takovej, co hodně rád štípe dříví. Ne? Tak to ne. Jako myslím, kdyby ho naštípal někdo za mě, tak budu taky rád. Jo, určitě, takhle, no. Tak to ne. Tak ale máme jako k sobě blízko v tomhle. Mám ho rád jako naštípaný a abych si ho pak mohl pálit. Ne, tak jako ne, máte rád teplo. A mám kudy... rád teplo. Zrovna teď tam jako je to dříví nenaštípaný a moje žena mi říkala, kdy to naštípu, říkala, na to je čas a já si teď štípu to dřevo jenom to, co potřebuju a to je super. Jo, mě do toho nejde... nikdo nebude tlačit, abych to udělal celou tu obrovskou hromadu jako na jednu. Takže nejsem vyloženě přírodní typ, ne, který právě... posedlej tím, jo, že tam jo, jako... Jo, takový ten dopůl těla, co se mé studenou vodou ráno. To... Ne, to vůbec no, nejste, ne. No já jsem si říkal jenom, protože to jsou takový ty ultra chlapáci. Co si to jako všechno dávají a oni se mnou vždycky mluví tak jako spatra. Ale tak to vy nejste. Ne, to nejsem. Ne. Prosím vás, abyste ji tak zvláště studoval, abyste nějak nedokončil studium, protože jste se vykašlal na tu práci, ne? Nebo co? No. Jsem čili... zapomněl, že jsem ji dělal. Ne, no, jako... Jste si vzpomněl, až tedy jsem o ní promluvil já, ne? Ne, že vy máte takovej zvláštní, jakože až to a pak už vás to jako přestane bavit? Já se natáhnu, můžu. Jo, to se natáhněte. Ne, já to mám jako pravda tak, že jako moc dlouho ničeho jako nevydržím. Respektive mě to baví, když pak to kompenzuju něčím jako jiným. A já jsem si školu protahoval kvůli vojně, na kterou jsem nechtěl. A to znamená, že jsem v pátém ročníku nepsal tu diplomku. Takže jsem jí psal až asi jako vlastně v deváťáku, nebo prostě... Takhle, jako 4 roky po té škole, dá se říct vlastně. A to už jsem pracoval v těch divadlech a já jsem měl psát diplomovou práci na téma, jak mě herectví změnilo během školy, jo. A to bylo, jak už jsem měl... No, právě... Změnilo vás trošku, ne? No změnilo, ale nevěděl jsem, jak mám o tom psát tu diplomovou práci. Jak to popsat? No tak jsem jí, to měl zase takovou ještě jako historku divnou, že já jsem bydlel tu dobu v Běchovicích, a furt jsem jí jako, nějak jsem se s ním mořil, jak jsem jí psal, abych to jako konečně dodělal, abych měl ten papír. Už jsem to vlastně jako nepotřeboval, měl jsem pocit, že to nepotřebuju. Dobrý. A přišel pan Klicpera, což byl soused, který se tak staral o ten dům jako správce a přišel večer a říkal, že ráno přijede kontejner do Běchovic na odpad, jakýkoliv jako. Že cokoliv potřebujeme vyhodit, abych to prostě tam hodil. A já jsem psal zase do 3, zase ta noc a napadla mě prostě myšlenka, že by bylo super vyhodit tu rozepsanou diplomku. A že by se to tím uzavřelo. Aby se to tím uzavřelo, tak jsem v tom deváťáku šel v noci úplně radostný, jak se mi tam mrsknul a řekl jsem, že tím to skončilo. S Bohem, ty rozepsaná. No a jak to, prosím vás, děláte doma? Tak vy jste ženatý, máte 2 děti, že jo? No a jak, co myslíte? No jestli vás to taky přestane bavit třeba ne, děti, ne, tak ne. Že jdete s dítětem na procházku a už jdi domů sám. A co vy třeba takového hezkého umíte udělat doma? Jako nádhernou atmosféru. Jo. No, tak to
To obdivuju. A potřebujete a třeba na to teď jsem udělal guláš a tím jsem udělal taky nádhernou. Na guláš žrádla mě nezajímají. Ta atmosféra, to mě zaujalo. Guláš umí kde kdo a to se dělá často pohádce na smíření, že jo, guláš. Ale... V pohádce. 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 Já jsem si říkal, že jsem neviděl pohádku, kde no, tak jsem se... dělal guláš. Nevím, tak ono, jak jste vysoko, tak vy jste zvyklý nekomunikovat s lidma vůbec. Jste rozbil mikrofon a přestal jste slyšet, ale... Ne, ale že jestli na to potřebujete... Tady začali pobíhat lidi. To zdrhly moje děti právě. To jsou vaše děti? No, asi kvůli té atmosféře. Že oni asi nesnesou, když šla ta lže, ne? No zase něco s mikrofonem, no. Já jsem to urval. Simona mě sem poslal. Nic, to je 15 minut a bude to dobrý. Trošku to tady... Jo, aha. No, te, že to vypadlo. Mě taky? Jo, takhle my máme nějakou celou takovou přestavbu zvukovou. To tam bude tohle? Co? Doufám, že ne. Jako, tohle s těma mikrofonama? Jsi to je jediný, co tam z tohle rozhovoru bude. To je jediný. No, ale prosím vás, tak na druhou stranu, vy musíte být vděčný té profesi, tam jste se poznal s vaší paní, že jo, taky. No, což tak u herců bývá, kde se mají s někým jiným poznat, taky když furt hrajou, než s kolegyněma, buď z těch profesí okolo, nebo přímo s herečkou. No a zatím dobrý? Dobrý. Jo, všecko klape? Všechno. Všechno, jo? No, jako všechno, klape to dobře, máme se rádi, jsme prostě spolu. Jo, no tak to je krásný, no. Jako úplně. No jako úplně. Jo, jo. Já se o tom nebudu rozpovídávat. No to ne, ne já taky. Já se nic neptal, já se jenom si úplně jako. No, takže úplně. Dobrý, no. Paráda. A co vy? Vy dobrý. My dobrý. No. Já si teda o tom nechci tady vykecávat. Tam. Taky dobrý, všecko klape. Jo. Teď ale jo. Hlavně je, že u vás to klape. No. Protože vždycky záleží víc na tom hostovi, rozumíte? Zlepšuje se to ještě nějak? Co myslíte? No to doma, jak to klape, jestli se to ještě zlepšuje, nebo... Tak se to různě mění. Prostě. Jo, prosím vás, tak ale to je nádherné. Ale je to pořád dobrý, jako. Tak jo. Je to nějak, jako... A kdo to mění, práce? Kdo to mění? Paní mění něco? Ne, to myslím, že ne. Ne, ne. Ne to, nebo vám jako... se to zdá jiný, no. Ne, nejsem jako pitomej, abych si nedokázal... Ne, to jako já nemyslel, ty... jako ne. Takhle lhát, tatínka ještě neviděli, tak zdrhli chudě. Ne, mě zajímalo, jestli na tu atmosféru potřebujete kytaru nebo něco takového, nebo svíčky, no. Když jako se do toho pustíte. Jo, o téhle atmosféře jsem, myslím, jako úplně nemluvil. Jo, takhle, vy jste myslel jenom takový srdečný pozdrav, když přijdete. Ne, to ne, to umím asi taky. Jo. Ale ne, myslím, že na tom venkově jsme rádi venku. Myslím, to že to já jsem nemyslel, já myslel, jak děláte doma tu atmosféru. Ale já mluvím o té atmosféře týhle, jako nemluvím o tom, že přijdu domů. Ne, že jsme na chalupě jsme a tam ta chalupa se tak otevře a máme tu atmosféru jako i na té zahradě. A to dělá příroda, tu atmosféru. No a já děláte? S ní, jako. Jo, vy s ní. No. Vy s listím nějak jako dohromady. Prostě šumíte do rodiny, nebo? Šumím do rodiny, když tam zrovna jsem. Jo, vy jste myslel, no tak to já taky umím krásnou atmosféru, no. Hlavně teda od jara do podzimu, pak přes zimu už to tak nejde, no. Protože? No, protože když odevřete tu chalupu, tak tam vám nevnikne ta krásná atmosféra, ale přijde hnusnej děda mráz, jo. A to my to jako máme furt, že to máme jako otevřený vlastně v podstatě celoročně. Jako ne, že bychom jako chtěli, ale ty děti, jak pořád teď zase přiběhly, tak... No, oni se z toho chudáci dostali nějak. Tak oni jak běhají a my to máme dost ještě dětí z té vesnice okolní, takže tam ty dveře jsou otevřené, takže my jsme furt vlastně... Aha, proto oni vyběhnou kdykoliv. I tady, oni vlastně neznají dveře.
A to je pravá otevřenost, jak má být. To v Česku je dvakrát potřeba, to děláte dobře. Jako peněz? Ne, peněz ne. Já se vždycky ptám na ty vyšší hodnoty a vy dloubáte hned ze zdola. Ne peněz, jako myslím tak kariérně z hlediska těch je příležitostí. Takhle. No to jako určitě ne. Já to ne? Tak, ne, myslím, že to tak furt hledám. Samozřejmě, že ty nabídky jsme se toho dotkli, že u toho herectví je to ošemetný v tom, že třeba to, co byste chtěl dělat, hrozně často, samozřejmě nemáte na to vliv, abyste to jako... To nemám, no. Jako hodně nemám. Často se prostě stává, že věc nebo práce, kterou jste třeba chtěl dělat a pro vás byla nějak zajímavější, tak překryla jiná nabídka, protože tahle práce nevyšla, nebo rok neděláte nic, přijdou tři nabídky najednou, vyberete si tu nejvíc zajímavou, nebo respektive třeba jako dlouhodobější a všechno se vlastně zbortí, takže já tak furt čekám na něco, co mě bude jako bavit. Co by to, jako co byste si to tak... já nevím, ne. Já nevím, jakože vím, co tak prolítlo, o tom vlastně taky nechci mluvit, něco možná přijde, ale už jsem, jak jsem starší, tak se mi vždycky o tom nechce mluvit, že se mi to vymstilo, takže nějaký práce možná mě čekají v budoucnu, jako myslím třeba, jako to se týká natáčení, nebo soud rozjednaný i na příští rok, něco, co bych chtěl fakt dělat. Jo. A doufám, že to prostě dopadne, ale nerad bych se o tom šířil. Ne, to chápu, no. To herec by neměl. Takže jako v tomhle směru jako nemám dost, že furt nějaký cíle mám. No cíle jo, ale tak... jste asi, Romane, zapomněl, ale teď se máte posunout o kousek. Já jsem myslel, že až teď právě. No to nevadí, já jsem se bál, že zapomenete i potom, tak radši to děláme. Děkuju. Takhle, tady se nikdo neobjevil, bude to tady někdo řešit, nebo se to řeší někde na vyšších místech? Jo, zastoj, hledě. Hned nám řeknou, prej. Ne, to se tady ještě nikdy nestalo, to máte unikátní večírek. To je premiéra Zasínačky. Tak to kvůli vám... mě asi. No, že ho rychle nahodíte, to jde o to, jak rychle vypadne zase potom. Představte si, že by se to stalo v letadle. Děkuji. To by byl jiný cvrkot. Prosím vás, hasla nám vrtule, jo. Ale brzy ji nahodíme. Romane, vy jste si tady nechal to pitíčko. Já mám dlouhou ruku, ale já si dám, děkuji. Jo, vy máte vlastně dlouhý, pro vás je to vlastně jako, když to máte u sebe, že? Vidíte ty poznámky, prostě furt. Já vím, ale tak, vy jste zase tak alergický, to mají ty vysoký, že se vůbec nesmí zmínit to, že jste vysoký. Ne, to ne. Ale nezapomeňte, že člověk to má pořád před očima, rozumíte? Se natáhnete a máte ruku jak dálnici. No. To jako nejde vynechat. Zjistěte, jestli neutekli ostatní. Osvětlovač už, jo? Tak já nevím, no. Už někdo jde. No to možná klidný, zdrhá právě. Klidným krokem, ale. Strčí to do zásuvky. Jo, tak prý dvě minutky a kdyby to trvalo díl, tak půjdeme všichni dozadu. Dokud na sebe vidíme, můžeme pokračovat. No ono je to taká vážná téma, no. No tohle je vážná no, téma, no. Druhá věc, jo, myslíte, že proto to zhaslo? Nevím. Ne, to myslím, možná že ne, ne, myslí. Ale tak prostě máme tady výpadek proudu, ale my si nemůžeme dovolit to tady moc přerušovat. No ale chtěl jsem se zeptat, tak vy jste říkala, že 7 nebo ty procenta, které jsou hrozně vysoký, ale já jsem mluvil o tom, že jste byla herečka. Am. A co vás vedlo k tomu přejít jako herečka do takovýhle, řekl bych, truchlivý oblasti? Jste hrála trochu, Pastorce, že jo? Ano, ano, byla jsem v angažmá. V angažmá, velmi dobře jste si vedla jako herečka a najednou jste toho nechala? Tak život je nevyspytatelný. No ne, ale tak se vás... No alebo na ten systém, který to dovoluje, přece. No hlavně na město asi, ne? No asi ano. No a tak víte, kdo to zavinil, nebo kdo to má na starosti? Tak já si myslím, že tam určitě nie je jeden jednotlivec. Že sa, no tam bude odbor prostituce asi. Tam bude určitě odbor. Bude tam odbor a...
Ale ináč v tom Darlingu boli veľmi zlatí, že nám to umožnili, dali nám natáčanie zadarmo. Nikdy tam netočili. Bodeď. No. Jak to myslíte? No, tak my si vydělají něco, ne? Snad. Akože som im urobila reklamu. Ne, no a druhá věc je, že tak dobře tohle božili. Já myslím, že to je jednoduchý, tak ono to může být, protože oni jistě něco zase pustějí na tom městě. No a to je ta nejjednodušší cesta, která je všude na světě stejná, že za nějaký peníze najdete určitou míru pochopení, že jo? Nie, ale tak je to od nich pekné, že nám to umožnili, ten Darling, lebo vlastně ten film končí jako happy end. Jo. Že keď sa takéto dievča dostane do takéhoto verejného domu, kde vlastne má nejakú budúcnosť, že si videla... Jako do pořádného bordelu chcete. Áno, áno, do pořádného. Tak jo. Vlastne to je happy end pre také dievča. Vlastne pro ní štěstí, že dostala flek u dobrý firmy. No, áno. Tak boli ste v Rozvadove napríklad? V Rozvadově? Áno. No tak daleko bych nepotřeboval jezdit. Ne. No, že bych jel do bordelu do Rozvadova? No ne, tak myslím do bordelu, ale to je zajímavá destinace vlastne. A je tam bordel? Tam je spoustu takových těch budek. Jsou ty, jak se jede a je barák a tam je vždycky červený srdce nebo něco a nějaký německý pozdrav. Grüße a tak. Ano, že? Ano, ano. Ale tam jezdí hlavně Němci, ne? Ano, taky ty na kamionoch a tak, no. No tak oni mají pocit, že to jako tady je ukrytý. Ty Němci si odjedou jako si do jiný země, mají pocit asi ano. Větší izolace. Taky je tam ta jazyková bariéra, ta je výhodná někdy, že jo. No a právě s tím filmem jsme byli v Estonsku. No. Keď môžem sa pochváliť, že nás zobrali na Ačkový festival. A vlastne tiež je to postkomunistická krajina, nie? Tallinn, jedno z najkrajších miest bývalého Sovietskeho zväzu. A vlastne oni majú také isté problémy ako my, čo je veľmi zvláštne, že dosť identické. A tam zasa chodia zo severu a z Ruska. No tak ty postkomunistické země mají za sebou společnou výchovu. To je jedna rodina, no ona má spoustu společných znaků, ale to my máme ten rekord za sebou. To jste tu možná nebyla, když po revoluci tady stály ty holky nahý a vítali ty cizince na těch silních. Já jsem se sám málem naboural jedno. Já myslel, že ona utíká před požárem nebo co. Ona utíkala za peněženkou. Stály nahý. Já jsem furt jel blíž, jestli se mi to nezdá. No. Tak byla taká rozpustila doba, no, asi. No, v jiných zemích to nebylo tak intenzivní. Ne? Ne. To, já to teda můžu porovnat, třeba jsem měl do Chorvatska, tam to nebylo tak. V té době. Ale tady to bylo úplně, to vypadalo jako... A dokonce jsem čet článek, jak ty chlapy, co ty jejich ženy takhle chodili na tu brigádu na Slunci, je podporujou. Že prej tam slušně vydělávají. Mm-hmm. Že mají jako dobrý plat na hodinu. Že nějaká forma radosti z ty svobody vlastně to byla. No a že prostě vydělávat se nějak musí, že jo, tak práce jako každá jiná, to se tady říká o pornu leta. Ano, taky pragmatický. Říkají to teda většinou pornoherci a pornoherečky, že je to práce jako každá jiná. Říkám, tahle práce je trošku jiná, opravdu. No já si myslím, že když je to dobrovolné, tak proč ne? No to je pravda, dobrovolný, to je určitě, a přesto je to práce trochu jiná. Ano. Trochu ano. Jiná. Oni pak to porno začnou říkat slabě, takže říkají, že jsou porno herečky. Herečky, no to se mi stalo, že jsem vlastně potkala dvoch pornohercov a se mě ptali, že kolegyně. A co děláš? Vrajím, že jsem herečka. My taky. Taky, no. Že já to dělám. Potěšili. No, tak já dokonce jsem zažil, že... Ale co mě zaujalo, že vlastně jsem čítala takovou štúdiu, že největší koncentrácia vysokointeligentných ľudí alebo nadpriemerne inteligentných je v pornopriemysle. V pornoprůmyslu? Ano, představte si. To psal někdo z porna, ne? Ne, normálně jeden sociolog. A jak se ta chytrost projevuje v tom, že jsou, nebo co je táhne ta strašná chytrost, že musí jít to porno? Já nevím, čím to je, ale... To jsem rád debilní teda. Ano. Ježiš, ten je chytrý, no jo, už to sundává ze sebe, čověč. No, to mi nějak nepasuje, ale tak byl to dobrý zdroj, kde jste četla dobrý to zdroj. No víte čo, keď robíte s takýmito ľuďmi, vlastně pre nás, z nášho pohľadu, s ťažkým osudom, oni to už vnímajú aj ináč, tak už vlastně niektoré veci mi prídu normálne, ktoré vám asi nie. Ne, ale ja myslím, že je rozdíl, pokud niekto z normálnych poměrů se rozhodne pro takovouhle cestu, je to jeho volba. Ale když mluvíte o těch, co se dostanou z těch domovů dětských, tam je to trošku jiný. Tam je to smutné. A tam vlastně by byla potřeba lepší péče, aby jak si těm nástrojám odolali, ale já myslím, že u nás je problém s normálníma dospělýma řádnýma vězněma, ten návrat do toho civilního života, ne?
To v tomto nemám takýto prehľad, sa priznám. No a s těma dětma to nemáte ani pocit, že se to zlepšuje? Tak jedna vec je, čo vlastne chce štát prezentovať, ako to vlastne má, a druhá vec je tá realita. No, ono to, no ale to... tak stát má taky své limity. Nemůžete čekat, že stát bude vytvářet jaksi dokonalou péči. To není v silách žádného státu. No, ale tak sú inštitúcie. No napríklad, keď sme mali premiéru na Slovensku, tak samozrejme politici a ľudia, ktorí robia v tej sfére, tak využili tú medializáciu a na zviditeľnenie a vlastne sľubovali, ako pomôžu tým deťom, zmenia tú situáciu a teraz neberú telefóny. Ja viem, ale sľubovanie je základ politickej práce. No, nezarmouti vlastne. No a slib. Oni sľubujú a teďko pred voľbama, když je, tak se chtiej fotiť hlavne s deťma, dávají lžičkou medík do pusy, fotěj se s nima, děti se usmívají. To má svůj význam, politici teď jdou po dětech jak po flusu. Aha, ale to pak skončí, a když jsou v těch funkcích, no tak to už samozřejmě takový zájem. Ale to je taky normální, to je taky všude na světě. Ano. No, ale tak ten systém na druhou stranu je nějak nastavený. Druhá pravda je, ono to není snadný. A třetí pravda je, a co není snadný? No, vybudovat takový systém, aby to jaksi dokonale zachytil ty děti, že by se dařilo většinu těch dětí. Tak v zahraničí to funguje trošku lepší. Kde? No. Tak v Škandinávii například. Já vím, tady vždycky, když lidi něco chtějí říct, tak řeknu, že v Škandinávii to funguje. No. Tak ale to je tam to možný. To tam ale funguje. Tak podívejte se, Norsko, tam s tím máme problémy, že jo, třeba. Ano, s tou rodinou to jsem zaregistrovala. No, no tam je ta péče přepjatá v něčem. Přepjatá, no. Nemáte pocit? Ale bolo zvláštne, že keď sme chceli zafinancovať ten film, že ako na nás reagovali tí vlastne dosadení v tých funkciách. No. Ty sa nechceli, nás úplne desili, no. Nechteli vám prispieť? Vôbec, vôbec. Tí nás úplne vyháňali, vôbec sa nechteli dotknúť tí témy. A proč? No tak, aby si nerozkolísali židli. A čím by si ji rozkolísali, když by podporovali takový film? No predsa ten film poukazuje na nedostatok. No já vím, no tak kritika je první předpoklad toho, aby jsme ty chyby mohli napravit, že jo? Ano. No, no ale vy teda, vy si uděláte i tyhle ty pomůcky, že to můžete změřit, ty frekvence a tak dále. No ale pak co, když jsou ty dohady vždycky, jestli to je upravený třeba ten záznam? Je to odposlech, oni vám řeknou, jo, to někdo upravil, do toho stříhal. To byl vlastně teďko poslední případ, který jsem dělal, jo. Kde skutečně ty manipulace nejspíš byly. Ono je to trošku problém prokázat. Kdy tam třeba je střih, nebo je tam nějaká jako nespojitost v tom signálu, to slyšíte, to pozná i pětiletý kluk, že tam něco jakoby, jo, zaskřípá. Ale na druhou stranu jako dokázat stoprocentně, že je to manipulace, že opravdu tam někdo cíleně jako šmiknul. Jo. Dřív se to dělalo na kazetách, že, jo, že prostě se střihnul, no. Pamatujeme všichni. Střihla se kazeta a nalepila se, že jo? Tak ano. Dneska jako v počítači já vám udělám manipulace takový, že to prostě není vůbec poznat. A můžu se ozvat, kdybych něco potřeboval? No, samozřejmě. No ne, ale takže může... jako na druhou stranu vlastně to, že tam něco je slyšitelného, neznamená, že to třeba není, já nevím, přetečená paměť toho nahrávacího zařízení, no, nebo něco takového. Takže být nějaká... jako každopádně setkáme se, a tak říkám, poslední případ, co jsem dělal, tak opravdu byly zrovna manipulace, posouzení manipulací. Posouzení manipulací s tou nahrávkou nebo s tím záznamem? Tak, s tím záznamem. No a na druhou stranu, ono se s tím pracuje čím dál víc, s tím zvukem trošku, ne? Dá se říct. Tak odposlechy se dělají neustále a rády. No, čili toho je čím dál větší množství a vy jste tady pořád čtyři teda. Tři, no. Tři. Ale, tak já říkám, já to nevyhledávám. V podstatě, když se na mě tady policie obrátí nebo někdy se obrátí třeba i obhajoba, tak jako můžu pomoct. Ale nějak to nevyhledávám. No a byl byste schopný třeba podle hlasu poznat, že někdo lže? Myslím si, že ne. Že ne. Když lže dobře, tak to nejde. Když lže dobře, no. Tak oni jsou jako softwarové nástroje, které se prodávají. Vím, že myslím, že Allianz nebo různé pojišťovny jako používají, jo, pro detekci tedy jaksi podvodných, nahlášení podvodné pojistné události. Nevím, jak jim to funguje, protože to jsou nějaké automatické nástroje, je to nějaká černá skřínka a nakolik to opravdu funguje, nevím. Nevím. Takže a nám zůstalo nějak, a hlavně je zajímavý, že nám zůstalo hodně prominentně, že jo? My ho máme ve spoustě slovech. No, tak ře je jedna věc. No ono i ře, ne? Tak to zase není takový unikát, to bych neřekl. Ne, ne. No ne, ale není. Ne, tak... Španělština má dvě R třeba. Kdo? Španělština. Já vím, no. A to je španělština. No.
Máme jedno. Ano. Oni mají dvě relachie, píšou, že dvě. Ano, no, no. Dobře, a pak máme pražskou výslovnost a taky, že to jsou ty E a tohleto. Nebo už to není? Jak Roman Zach říkal hala, tak to myslíte, jo, jako hala. No. Jsem říkal, jo. No, vlastně. Hala. Jste se omlouval za to hala, tak... Jo, jo. A jaká je Ústecká? Promiňte, že přerušuju. Ústecká, no, jako severní Čechy. Taková chemická. Ne, právě. Neříká se, že na severu Čech, že máme nejčistší tu češtinu? Jako. No, jako to chemicky. Všichni to, se... všichni to říkají i z Plzně, ty, co jsou, a ty, co jsou z Budějovic, tak to říkají o sobě. Jako. No, no, aha. No, to se rádo říká. Že... Tak všichni o sobě říkají, že mají nejhezčí češtinu? No, já už jsem to slyšel. No. Takže to není Ústečáka pravda. Jsem to ještě neslyšel. Teda. To... On jsem kvůli tomu při... To už bylo lepší. No ne, a pak je, pak jsou ty nářečí ještě to už, ale se používá málo asi, že jo? Ta čeština je hrozně nivelizovaná. Nivelizovaná. No jako relativně prostě podobné ty regionální rozdíly. Je pravda, že jsme i menší země, že jo? Ale když si vezmete Německo nebo Anglii, tak tam prostě z jednoho konce si na druhém nerozumí. Jo, skoro si nerozumí, ano. No, úplně. Úplně. Mm. To je škoda, no, to bychom tady byli daleko klidnější, kdybychom to tady takhle měli. No, ale jste třeba schopný poznat jako agresora podle hlasu, nebo takového něco? Nebo oběť jako, když naopak? Když křičí, nebo? Ne, právě ne. No, tak když křičí, hele, to nemusím být fonetik, jako. On ti říká, ty šmejde, to bude agresor, no to... Ne, právě, že vám třeba bych pustil nějakou nahrávku, jestli byste to z toho mohl poznat, jak si charakterový vlastnosti. Já si myslím, že ne. Ne? Ale ty dveře jsou určitý, když vás to bouchne, že? Ale no zajímavý a... na tom je, že tohleto dělají rádi jako moderátoři, třeba na Nově a tak, jako, nebo na... Tohleto, na no, a dobrý večer, ne? Jo, a dobrý večer, jo. No to máte pravdu. No. A to je dobrý. A ještě by mě zajímalo, musí mít taky čeština rozdíl muži a ženy, ne? Jako kromě toho, že máme jiné jaksi rozměry, tedy... No hlasy a tak, hlasy, no to je jasný. Ne, já myslím, jako bavíme se jako dva fonetici tady, jo? Jasně, no. Ne, že jsme jako objevili, že muž a žena jsou rozdílní, ale ve vyjadřování, z hlediska fonetiky. No, z hlediska fonetiky jsou vlastně ty fyziologické rozdíly, ano. Ale pak jsou tam i sociální rozdíly. No, to by mě zajímalo. To je to, co vás zajímá. No, no každopádně tam jsou. Díky. Tak to jste mě vytáhl, Brindy. Já nevěděl a teď vím, no. No ne, dal byste mi nějaké doporučení, co by pro mě mohlo být určitý varování, třeba když někdo osloví muž nebo žena, abych si řekl, bacha, s touhle intonací, říkal Radek, na to pozor. Teď jako, já nevím, čeho konkrétně se bojíte. No třeba, já se ničeho nebojím, ale jestli třeba můžu už z intonace poznat, že je to spíš podvodný, je tam nějaká tendence třeba při podvodu, intonační tendence při podvodu? To by mohla být celá katedra na to. To podvodná studia, jo. Jak jsem říkal, to jako detekovat lež nebo detekovat podvod, to je velmi lákavé, samozřejmě je to komerčně zajímavé a existují komerční aplikace pro to, ale já si nejsem úplně jistý, jestli to jde. Pokud se vrátím k forenzní fonetice, tak vlastně v Code of Practice, jakoby ve stanovách etických té asociace mezinárodní je, že nebudeme posuzovat lež a aha, osobnost, protože to prostě není spolehlivé. Protože to není spolehlivé. Takže říkám, nevím, jak fungují, jestli třeba pojišťovnám fungují skutečně spolehlivě ty detektory, ale abych si do toho nepouštěl. A Radku, ještě jedna věc. Tak když třeba konverzujete s dámou, tak ale stejně to vnímáte foneticky, ne? Já to vnímám všechno foneticky, ale zároveň, ne, tak je pravda, že třeba i naši studenti občas říkají, já jsem vůbec neposlouchal, co říká, já jsem se úplně jako zarazila ta forma, jo. Ale ne, tak já se snažím i poslouchat, co ta dáma říká samozřejmě. Ne, ale jestli, snažíte se, jo.
Čili chvilkama to vnímáte, jako... Ne, já myslel, jestli to, co vlastně děláte, ten výkon té vaší profese vás neodvádí od toho tím vaším přirozeným zájmem, že se věnujete té formě a intonaci a tomu všemu daleko víc než tomu obsahu. Tak jistě daleko víc než běžní lidé, ale ne, na ten obsah se soustředím určitě. No, a když možná manželka by nesouhlasila, já nevím. Prosím vás, a čím vás manželka foneticky zaujala? Měla něco foneticky zajímavého? Já spíš lexikálně, ona je z Moravy. Lexikálně. Ona je z Moravy, takže některá slovíčka vím, že... Jo, proto jste tak říkal, že to je politická otázka. Vy asi doma nevytváříte dobrou atmosféru jako Roman tam. Ne, tak na to nemám určitě to. Ne, ale spíš lexikálně vás zaujala. A má vaše paní něco foneticky jaksi speciálního? Já bych řekl, že moje žena skutečně mluví spisovně, teda, nebo standardně. Jo? Hmm. Vy jste pod pantoflem? Já nevím, mám si, že ne. Já se ptám, ne, no, ne, a tam není špatný, dneska... Ne, ona je, to je právě teda, kromě Ústí se říká, že jakoby Vysočina, jí hlava, a jo, jakoby tato část... Že o tamtud je ona, jo? O tamtud je ona, a že jako tam mluví spisovně. Teda. No, tam jo. No. No, tam mluví tak hezky, protože jsou to vlastně sami hezký lidi tam. Obecně, ano. Jako i charakterem. Ale zase tak... Objektivně jako. Ne, jistě. Ne, ale na Vysočině zase jsou jako... Betléma i hlava, jsou takový dva fleky, ne? Ne, ono není z hlavy, to ne. Ale jo, jakoby na té Vysočině jsou také zajímavé věci, ale ona je nemá. Ale třeba Tchán, no. Ten je má, ten má zajímavé intonační právě třeba věci. A co má Tchán? Takové zajímavé intonační pohyby. Pohyby, jo? Pohyby. Mm-hmm. A ne to, co tady ukazoval Roman, ale intonační skutečně. Intonační? No, tak. Pro představu. No třeba jako, a to nemusíš dělat, takový jako... Já vím, že o tom mluvil pan Donutil v nějakých těch svých one-man show a říkal tomu štkaní. Jo. Že oni na té Vysočině tak štkají, tomu říkal. A mně se to líbilo. Jo. No. Tak ale ona neštká, teda moje manželka. A mohl byste zaštkát ještě trošku? No, já myslím, že už nemusí. Jo, tohle to. Nemusí. Jo, no. To je pravda. No. To je zajímavý, že jo. Jako jestli Česká se to liší. Česká a Moravy až tak to se liší samozřejmě, jo. Ale že bych se tím až tak zabýval. Nebo takhle, fonetikou češtiny ano. No, fonetika češtiny třeba. No. No, tak jak byste mi to vysvětlil z hlediska fonetiky? Co se liší na češtině? Tak Pražáci mluví jinak než Ostraváci, to víme. No. No, ale to není ani věc fonetiky, to je věc výslovnosti, to tam taky patří do té fonetiky? Výslovnost je, jo? Jistě patří do fonetiky, ano. A je nějaká zvláštnost na češtině z hlediska fonetiky? Je spoustu zvláštností. Prosím vás. Tak samozřejmě ř, to je, tím se tak jo, rádi, je pecka. Rádi chlubíme, že jo? Ale... A jak to, nevíte, jak je to možné, že máme ř? Je to taková historická náhoda, řek, protože vlastně spoustu jazyků kolem nás mělo kdysi ř, a ztratili ho. Když zjistili, co to je. No, právě, no. Ty děti se to hrozně blbě učí, že? No. Tak vy jste teda specialista na češtinu, samozřejmě. No. No ne, tak z hlediska fonetiky. Tak já jsem češtinu vlastně nestudoval, studoval jsem spíš angličtinu, takže jako vlastně možná i víc dělám angličtinu. Jo. No a tak jak je to tam, kdybyste porovnal foneticky angličtinu s češtinou? Tak to je kromě té nudy. Tak to je hodně jiný, no. Ta nuda, jo. Ta nuda, ale tak jako angličtina je třeba hrozně variovaná, že jo? Jak jsem říkal, že u nás je to nivelizovaný, tak v Anglii skutečně si nerozumí a... A oni se často posuzujou podle intonace, odkud kdo je, uhádnou to. Nejenom podle intonace, tam právě v rámci forenzní fonetiky je hrozně zajímavý případ yorkshireského rozparovače, kde... Měli prostě nějaký takovýhle případ a dialektolog, myslím, že Rod Ellis, měl jakoby tady podle těch anonymních telefonátů určit, odkud je. A on skutečně byl schopen říct, že je to na hranici dvou hrabství, nejspíš jakoby za tou hranicí a asi z téhletý vesnice. A on tam fakt byl. Úplně neuvěřitelný, jo? Představte si, že byste řekli, že je to někde jako teda na hranici okresu Jihlava až Žďár nad Sázavou. No ale počkejte, no a tak si to pojďme projít. Tak když zaštká, tak si řeknu, to je Vysočina. Dobře.
Jo? No, no, řekněme. Tak nazdár, tak si řekni. A ono to... Hele, já si myslím, že to není ve všech kontextech, jakože, jo, že by na, jako, třeba u toho nazdar by to možná ani neudělali, já nevím. No tam třeba, no dobře, tak já bych s ním mohl schválně díl, až by jo, zaštkal. Jo, no. A když by zaštkal, by si řekl, a víme, Vysočina. A teď je tam ještě nějaký přiblížení, nebo vůbec v Česku je nějaký přiblížení ještě někde, myslím, fonetický, že bych si mohl říct, jo, tak to bude tenhle okres. Já opravdu odborník nejsem na český dialekty. No. Takže to, jo, tak to je pravda, to je zase vlastně jiný obor. No a prosím vás, tak vy říkáte, že vy nejste ten znalec, ale že když pak jim dojdou ty dva, tak vy děláte toho třetího. No. A co byl takový nejzajímavější váš případ? Nejzajímavější případ? Nemusíte říkat jméno, jenom ten případ. Ne, ne. Jako. Já teda právě, protože jsem anglista, tak jsou to často případy s angličtinou, které zase ti dva nejsou schopní dělat, takže jsem měl jo, třeba... Takhle, takže byste tady tři na celou jako země kouli vlastně. Takže jeden zajímavý případ třeba byl pašování lidí z Nigérie, jako falešní svatby, vlastně šlo o falešní svatby, že jo, že se tady provdá, tedy africká žena nebo africký muž a získá občanství, že jo. Ano, ano. Takže odposlechy vlastně měl jsem asi no, takových 100 telefonátů, pak výslech asi 5 lidí různých a měl jsem porovnávat, kdo v kterém tom telefonátu z těch 5 je nebo není. A oni mluvili spolu anglicky? A oni spolu mluvili anglicky, no. Aha, ale každý trošku jinou angličtinou asi, ne? No nigerijskou, no. To je... Prosím vás, jak je na tom Nigerie foneticky? Nigerie je na tom tak, že tam je asi, já nevím, desítky jazyků no. A ta angličtina je vlastně společná a je to mazec teda. Je to hodně jiná angličtina. Hodně jiná angličtina. Hmm. No a ona je ta angličtina, co se používá po světě, a pak je angličtina, kterou používá Angličani a angličtina. A v Americe je to taky jiný, že jo? Tam není to tak rozlišný jako v Anglii, ne. Že jo? Ne, není. Jako Británii. Hmm. Tam jsou nějaké odlišnosti na východním pobřeží, v těch městech jako New York, Boston a tak dále. Něco je na západě, Kalifornie, a pak je jižanská angličtina, Texas, Alabama, tyhle ty. A zbytek je tak jako relativně podobný. Hmm. No tak ale vy to nepotřebujete. To už jsem říkal, že... No a vy jste teď trošku to předvedl. Já jsem to teď... No. Ale vypadalo to, jako když jste se tak probral ze spánku jenom. Děkuju. No ale dobrý. Ale tam je jeden problém, že teda na Angličana budu působit jako přiměřeně aktivní, ale ten člověk bude myslet, že jsem zešílel. Ano. To znamená, musím říct, já dojdi pryč, já s ním budu mluvit živě. No. No a, ale to tam nemám žádný kritérium, abych věděl, že jsem to nepřehnal v té angličtině, abych nevypadal, že jsem na palici nějak. Já si myslím, že v té angličtině to skoro nepřeženete. Ne. Ne. Ukažte. Ale ukažte živě anglicky. No, jak jsem říkal, tam jako když prostě si povídají příběh, tak... Ne, tak víme všichni, jak tak se tady mluví. A teď mi předveďte, jak bych... se mělo mluvit anglicky, aby jsme nepůsobili tak nudně a mrtvolně, jak jste říkal. Já teď nevím, co po mně chcete, abych říkal. No, co vás napadne? Co vás mě napadne? Abyste mě ukázal tu angličtinu od Čecha